Kdyby tohle viděl Bedřich Smetana, když psal svou slavnou symfonickou báseň, asi by rytmus skladby byl poněkud jiný, dravější. My už si však pomalu zvykáme na to, že Vltava není hodná slečinka, která sedí cudně v koutku a čeká, až ji někdo vyzve k tanci. Umí se sama docela rozvášnit a občas, jednou za pár let, pořádně zlobí. Ještě si pamatujeme, co provedla v roce 2002. Potom znovu zlobila v roce 2009. A letos, na konci května 2013, začala zlobit zase. V tuto chvíli je průtok vody asi 1650 kubických metrů za sekundu. Byl vyhlášen povodňový stupeň a probíhá stavení zábran a samozřejmě míst, které jsou činy k evakuaci, jako třeba nemocnice na Františku, tak tam začne probíhat evakuace večer. Teď už je město Praha na její vrtochy připraveno a umí se bránit. Pojďte se s námi podívat, co se dělo na kampě ve dnech, kdy hladina Vltavy začala nebezpečně stoupat. Zavíráme kampu a jsme tam nikdo. Museli jsme uzavřít čertovku vzhledem k tomu, že sem budou najíždět kamiony se zátarasama. Vzadu na kampě úřadu vlády už pomalu stoupala voda, takže z tohoto důvodu jsme to museli uzavřít. V tuto chvíli plánuju pouze na nejbližších 20 minut, a to je uzavření celého ostrova Kampa, tak, aby turisti, povodňoví a návštěvníci nebránili hasičům a záchranářům práci. Nemocnice na Františku, kdyby mohla být hotová ta evakuace? To ještě večer, pardon. Jo, takže tady zavřít, jo? Pánové, takže tohle to všechno vyhnat, protože tam už se to zavře a akorát tam překážej. Jo, tam někdo je, jo? No, asi tam ještě, až je tam, lidi, no, už takže nebrání. Prostě ven už dolů nikdo, jo? Dobrý, takže pána od policie mám. Mohlo by v podstatě asi bylo jednodušší, kdybyste to zavřeli tam, protože není důvod, aby tam někdo lézl. No, a tam, jak jsme se domluvili s tím, že se to udělá podél, a samozřejmě já jsem rozhodnutý, že i do večera uzavřem kampu celou, to znamená, potom by se to zavřelo takhle, ale to bude až ten poslední stupeň. Jo? Děkuji.